Pane prezidente, v současné době jsme si také všichni přečetli vaše vyjádření, že jste pro placení poplatků ve zdravotnictví, což mnohé asi překvapilo. Můžete to vysvětlit? Tak my jsme byli těmi, kdo velmi silně kritizovali systém regulačních poplatků, tak jak byl zaveden ministrem Julínkem, jako systém velmi asociální. Na druhou stranu je třeba si uvědomit, že od té doby došlo k určitým změnám, v současnosti třeba neplatí děti a podobně. A když jsme jednali o změnách systému regulačních poplatků před rokem a hovořilo se o dalším osvobozování skupin obyvatel, tak ruku v ruce s tím šel návrh na to, aby ty ušlé příjmy zdravotnickým zařízením kompenzovaly zdravotní pojišťovny. V současnosti díky takzvanému Janotovu balíčku bude stát platit za děti důchodce nezaměstnané příští rok mnohem méně, než kolik se očekávalo. Pojišťovny tedy nebudou mít peníze na navýšení úhrad. A nebudeme zastírat to, že prostě ty regulační poplatky jsou nezanedbatelným příjmem pro zdravotnická zařízení. A pokud prostě by ten příjem měl vypadnout, tak by se řada soukromých lékařů dostala do ekonomických problémů. Takže asi proto na druhé straně trvá náš negativní postoj k regulačním poplatkům v lékárnách, protože tam tomu nikdo nerozumí. Stále držíme stejný názor v tom, že poplatky za hospitalizaci v nemocnici se zcela chybně nazývají regulačními, protože pacient nemůže rozhodovat o tom, zda bude či nebude hospitalizován. Tady rozhoduje o zdravotní stav. Ten poplatek by se měl správně nazývat příspěvkem na hotelové služby. Měl by být asi vyšší než těch stávajících 60 korun denně. A na druhou stranu by měl ten pacient mít i ochranu, že ho bude platit pouze po určitou dobu. Třeba v Německu je to tuším po dobu 20 dnů a když je někdo déle hospitalizován, tak již ten poplatek platit nemusí. Takže si nemyslím, že bychom nějak změnili názor, změnily se ty poplatky, změnily se okolnosti. Ten systém v dané chvíli sice nic nereguluje, protože pacienti stále chodí k lékaři, ale na tuto formu spoluúčasti si většina občanů prostě zvyklá. V dané chvíli už to prostě může zůstat tak, jak to je. Na závěr ještě, pane prezidente, se zeptám, protože před několika dny poslanecká sněmovna projednávala zákon o zdravotních pojišťovnách, kde mnozí poslanci kritizovali i fúzi některých pojišťoven zdravotních a přístup ministerstva zdravotnictví. Tam se jednalo konkrétně o pojišťovnu Agela, vůbec podnikatelské aktivity Tomáše Hrnka. Jak se díváte na tenhle ten zákon a vůbec na tu fúzi pojišťoven? Tak problém není v samotné fúzi. Problém je v tom, že české zákony jsou tak špatné, že umožňují ekonomické propojení zdravotní pojišťovny a zdravotnických zařízení. Tím dochází k flagrantnímu porušení pravidel hospodářské soutěže, protože nic nebrání tomu, aby zdravotní pojišťovna zvýhodňovala zdravotnická zařízení, která mají stejného majitele jako tato pojišťovna. Já jenom do toho vstoupím tím, že Úřad pro hospodářskou soutěž odmítl se tímto tématem vůbec zabývat. Tak to je chyba Úřadu pro hospodářskou soutěž, ale prostě z věcného hlediska prostě každý, kdo rozumně uvažuje, tak cítí, že je zde něco špatně. Že prostě pokud ten, kdo platí zdravotní péči, zároveň vlastní zdravotnické zařízení, kterému na základě smlouvy platí a může tu smlouvu do značné míry modifikovat podle svého, může zdravotnická zařízení, která zvýhodňovat proti jiným, tak je to špatně. Ono by to celé mohlo fungovat, pokud by se jednalo o nějaké dobrovolné komerční připojištění. Ale tady se nejedná o nic takového, tady se jedná o povinné veřejné zdravotní pojištění, které je jakousi formou zdravotní daně. A vy se dostáváte do podnikání, kdy občané povinně musí vám platit zdravotní daň, a vy si potom rozhodujete sám, co s tou s výnosem té zdravotní daně budete dělat. To znamená, směřujete už ty pacienty do daných zdravotnických zařízení, která patří vám a podobně. Pochopitelně na to impérium jsou navázány i dodavatelské služby, lékárny a podobně.